A opět se hlásí doktor ze dalším dílem z Graveyard Keepera z nové DLC Better Safe Soul. A Elke, protože už je to den, co jsme viděli naposledy Yurika, možná díl, se budeme zeptat, co dál, jako, co bychom měli, jaký další hříchy po nás chce, protože 3 máme, 4 zbývají a můžeme se domnívat, kdo, nebo víme, kdo je kdo už, že jo, v podstatě asi, vzhledem tomu, jak ta hra funguje, takže akorát tohle vpravo, nevím, co to je. Jo, ne, to je obchodník, to bude obchodník, ne, to je had, blbost, to je had, ok, a to je střeva. A jaký ještě máme ty hříchy všechny? No, uvidíme, já si to stejně budu se přeložit, protože v té angličtině je to jiný a... Oh, ještě to není den? Asi bych ho neměl rušit? Dobrá, tak ještě to není den, tak to já myslím, že jsem něco odehrál. No, že dobrá, tak počkat, tak my si tady uděláme nějakou mrtvolu. Tady těch lebek strašně málo. Tady je jenom 8. A já udělám 6, 8 bílejch, z toho udělám maximálně. Máme tady něco. Tady taky 8, tady je 8lepkový. To je zajímavější, ok. No jo, ale já tam nemám... tohle můžeme odebrat, jasně. No z toho udělám stejně jenom 8lepkovou. Jak z toho udělám víc lepkovou? Protože tady vezmeme tohle, tady napíchneme tohle, bum, to nám sebere 2 červený, přidá 2 bílý. A pak krev a tuk nám odebere červenou, přidá bílou, lepka nám odebere červenou a to je všechno, tam není nic, co bychom mohli přidávat. Dobrá, ne, tady to necháme. Já bych mohl zatím vzít některý z těch orgánů, které ještě nejsou úplně na 3-3. Máme některý 3-3, ano, máme mozek a máme střeva. Takže vezmeme třeba jen kůži, to je jedno. A budeme je vylepšit. Protože máme nějaký ty úlomky. Čemu tu vděčnost? Hledá na to dálkový ovládání těch kraftících stanic a to já jako úplně nepotřebuju, takže... mi to k ničemu. Dobrá, to dáme takhle, ten zbytek zatím necháme. Uvidím, kolik budeme potřebovat těch úlomků ještě na něco. Tohle to za chvilku. Tak co, jak seš na tom? Zase 4-4, to je takový slabý, ok. Potřebujeme ty úlomky, tak ho pojďme vyléčit, uděláme tu duši. Bum, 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 sem, extrahujeme duši. To vypadne tady. Dáme jí sem. Cool. Hele, všechno, na max vyléčená. Na maximum vyléčená, tak krásný. Za to by mohl být nějaký achievement, ne? Nebo? Není, ok, tak nic. 7 úlomků. A dušičku pošleme na onen svět a jo, ty úlomky asi, že jo, můžete zvednout tady těma modlitbama. Ale na to potřebujeme teda, ale počkej, já to tady mám, oh, ok, to dobrý, tak já už to tady mám připravený vlastně, tak to vyrobíme. Není problém. A fialový den ale není, no tak nic. Tahle mrtvola je hotová, jasně. Boom. Krev, tuk, no tam asi půjde ještě něco dělat s těma mrtvolama, ale to já už si nepamatuju, co všechno se tam ještě dá dělat nějak, ne počkej, ježíš, ona přidá, je bílá přidá, je blbec, bílá přidává, mozek můžeme odebrat, to se nás zbaví, nemám minus bílou, nemám, tady mozek, jo, to jsme měli štěstí, že tam je mozek, plus 2. Jo, počkej, vlastně, co můžu ještě dělat? Přidávat orgány, že? Ne. Tak, jasně, tady. To můžu dělat. Tak, já jsem úplně zapomněl. Takže, tak. Co nám chybí ještě za orgány? Už nic, že jo? Mozek, střeva, srdce máme. Jinak tuk a krev a lepku můžeme dát, ale lepky jsou stejný. Tuk, lepky, srdce, teda tuk, krev. Lepky jsou furt stejný, to má furt minus 1, no.
Dobrá, takže to máme, co, desítkovou, no to je krásný. A ono půjde i víc, tam jde odebrat, že jo, tam jde odebrat další orgány. Já jsem se mohl podívat na střeva nebo na srdce, jestli jakkoliv čeho tam přidávají, ale zase tak to hrotit asi nebudeme tady. To pak, kdybych se fakt někdy jako ultra nudil, tak předělat celý tenhle hřbitov, protože tady jsou dost slabý mrtvoly. Tady tahle je jako asi tahle tragická. Tady jsou mrtvoly úplně jako z prvních dnů téhle hry. No. Postupně to šlo dál a dál. Dobrá, Kloto je v háji, takže na Kloto můžeme zapomenout. Já potřebuji lektvar rychlosti. Tak nic, tak se půjdeme vyspat. Vyspat je mi k ničemu, nemám stejně, mám plnou energii, tak půjdeme meditovat. Ono to bude trvat jenom chviličku. A potřebuji za Kloto kvůli lektvarům. Můžeme zajít teďka rovnou. By mohli přidat opravdu tu donáškovou službu zombí. Když si něco necháte někde vyrobit na dálku, tak aby vám to rovnou ty zombíci přinesli taky. Protože vyrábět na dálku je fajn, ale stejně tam musíte jít a takhle, kdyby bylo nějaká jako zombí doručovací služba, tak nemusíte ani nikam vyloženě chodit. Ježišmarja, ona tady vlastně zevuje to. Ono jí to trvá, když vyleze. Počkej, ale houby si vezmu, protože ty jsou potřeba na... Tohle nemůžu. Ty jsou potřeba na ty vstřikovací lektvary pro ty mrtvoly. Takže takhle. Tady se to dá koupit taky Golden Elixir. Tady se dá koupit ten Golden Elixir. Dá se koupit celý ten vstřikovací... Hele, tady jsou ty... Ne, to jsou alchymistické recepty. Jaký ale? Koupíme, nevím, už se nepamatuju. Ten teleportační svitek ona nemá. OK. A co to je? Alchymistický recept. Tanning agent. OK. To jsem asi uměl už. Nevím. Dobrá. To já ten elixír já můžu vyrobit, to není problém. To není zas tak složitý. Dobrá, jedna z ingrediencí jsou právě ty mochomůrky, ty se, z těch se dělají nějaký ty extrakty nebo roztoky nebo co já vím, co všechno to je. A ty, ono se to dá zahrát možná i zombíkům, aby to dělali, to by taky šlo teoreticky. Tak, Juriku, ježiš, on je zase pryč, zase zmizel. Další zpráva od Jurika. Hrobaři, dnes je mi docela dobře. Jestli mě hledáš, půjdu na procházku do vesnice, Jurik. No, zdá se, že rád zdržuje v hospodě. Okay, no tak se tam půjdeme teleportovat rovnou. Já myslím, že ty místní chudáky to musí docela vyděsit, když se takhle jako z ničeho nic někde objevím. Vždycky puf, a jsem tam. Jo, ale on tady není. Počkej, ale hospodský pro nás něco má. Horadriku, je tu Jurik? Před chvilkou odešel. Poslal jsem ho navštívit Kreiswolda. Zachrání toho starého blázna od jeho samoty. Očekávám, že ho Jurek bude schopen rozveselit. Poslouchej, robaři, předtím než odejdeš, rád bych si tě něco zeptal. Je v pořádku? Zdál se dnes... Okay, nevím, co je brooding, takže... Třeba nabručelej, nevím, co je. Jo, je v pořádku, jen má teďka těžký období. Nás to rovnou teleportuje za Kreiswolda, dobrý. Jo, vesnice rozhodně tady je to špatný. Naprosto souhlasím. Je naprosto důležitý, aby lidi ve vesnici si lépe užívali své životy. Musíme odsaď dostat tu chudobu. Ale bolí mě u srdce, když si vzpomenu na všechny ty důsledky, ohledně toho velkého výbuchu. Hrobaři, už tady stojíš nějakou chvilku? Zrovna jsem se vrátil, nebo zrovna přicházím z hospody. Horadrik mi řekl, že jsi na cestě navštívit Kreiswolda. Přišel jsi sem na návštěvu, nebo máš objednanou zkoušku? Dneska nikoho nemám na rozvedu. Ne, jenom jsem se chtěl podívat, jestli je Jurik v pořádku.
Jsem v pořádku, neměj strachy. Doporučuji ti, aby si sestavil u mě na teplý pití. Díky, rozhodně přijímám tvé, nebo přijímám tvé pozvání. Hrobaři, jestli mě budeš hledat, budu zpátky u sebe zítra. Takže zase budeme čekat den? Nový úkol? Promluv si o finálních úlomcích zítra. Dobrá, tak jo, tak jdeme zase čekat asi na další ten. Já nic nepotřebuji vyloženě. Já bych mohl tady, když jsem v hospodě, tak můžeme odevzdat ten... odevzdat ty certifikáty o tom pohřbívání. Pár jich máme. Jasně, jasně. Ty jo, kdo má ty svědky té teleportace? Když jako ne, že bych je potřeboval, ale ono, když se potřebujete pak teleportovat dvakrát rychle po sobě, tak se docela hodí, protože nezdílej ten cooldown s tím vaším kamenem. Dobrá. Nějak bedny si zbožím by to chtělo taky asi udělat. Taky nemáme. Ale to už je, to už není problém tohohle DLCčka. Takže tím se asi zaobírá. Teďka nebudeme a počkáme, až budeme moci zase navštívit Jurika. No tak schválně, jestli nás Jurik už přijme, už si odpočal, pokecal, pochlastal s Kresvoldem, tak uvidíme, ale poslední tři hříchy, jo, to vezme ta hra rovnou šupem. Je fakt, že jsme vzali jeden, dva a teď tři, no tak to má nějaký aspoň systém. Dobré zprávy, Juriku, poslední tři hříchy jsou připraveny, můžeme začít hledat finální úlomky. A my jsme to vlastně postavili relativně asi předem. Dobré, děláš skvělou práci, hrobaři. Poslední úlomky, které musíme, se kterými si musíme poradit, jsou lenost, ježišmarja, závist a last je chtíč, nebo něco takového. To jsou poslední hříchy. Ano, to je správně. Už štěstím brzo přestanu otravovat, hrobaři. Ale no tak, rád ti pomáhám. Dobrá, tak pojďme přijít na to, jak na to. OK, takže lenost, chtíč a chamtivo, závist. Tak lenost, schválně, kde je línej, jo. Jako chtíč asi, to bude slečna půvabná, závist bude ten, závist je had, to víme, nebo víme, nevíme, nevíme. Počkej, tak schválně, ježíš mrtvola, lenost. Smutná tvář, pomalé nohy, otrávená nebo kyselá nálada. Nepřipomíná ti to nikoho? Myslím, že jo, je tu jedna osoba, která splňuje tento popis. Astrolog. Vždycky je tak trochu smutný. To by nám mělo stačit. Ale já ho zas tolik neznám. Zkusíš s ním promluvit a zeptej se ho na to, jak to jde. Uvidíš, řekni ti všechno, co je pro něj důležité. A trošku ho popíchneš. Improvizuj. Dobrá, zkusím. Tak, zkusíme ten chtíč. Hrobaři, jestliže doufáš, že svedeš muže, mám pro tebe špatnou zprávu. Jseš... jak to říct, abych tě neurazil? Ne tak velký svůdník. Myslím, že bych chtěl navštívit slečnu půvabnou. Je to krásná žena. Krásná žena, říkáš? Řekni mi o ní. Chci vidět všechny detaily. Není moc o čem povídat. Přišla z města, aby zde vystupovala u mrtvé kobily jednou týdně. Vybudovala si kariéru na svém hlasu a na své ženskosti, svém ženském šarmu. Zajímavé. Ví taky, jak tancovat? To nevím. Nikdy jsem ji neviděl tancovat. Zpátky ve městě, když jsem byl obyčejným zákazníkem v hospodě, ukazoval jsem nějaké pěkné taneční pohyby dámám v hospodě. Mohl bych
Mohl bych s ní domluvit nějaké speciální taneční hodiny. Tvá role zde bude hrát mýho parťáka. Představíš jí a přesvědčíš jí, aby se ke mně přidala. A já budu čekat poblíž. Dobrá, zkusím. A závist? Nemáš nějaký tipy na závist? Musíme najít něco... Podivná poznámka. Skrývá se ve stínech noci a plánuje tajemné skutky. Zajímavé. To zní přesně jako had. Had? Myslíš toho jednovokýho drsňáka z černého trhu? Od něho jsem koupil tuhle knížku. OK. Myslím, že mluvíme o té stejné osobě. Aha. Zrovna jsem dostal docela zajímavý nápad. Napíšu malej drp. Počkej chvilku. Tady máš. Ukaž mu to. Co to je? Je to něco, co se mu rozhodně nebude líbit. Dones mu to a řekni mu, že množství lidí ví o neznámém zloději z města. OK, dobře. Tak jo. Oh, astrolog. OK, teleport, rychle. Máme astrologa. Dobrá. Lighthouse. Zde, šup. Nazdar astrologu. Zeptáme se ho na jeho den. Jak je? Tak jak to jde? Jak se cítíš? No teď, když to zmiňuješ, jako obvykle. Ne moc dobře. Tak to teda netrvalo moc dlouho. Je opravdu vždycky takovej? Včera večer tady se prohnali krysy. Byla tady invaze krys. A snědli skoro všechno jídlo. A mám takové vystřelující bolesti v zádech. Asi jsem si něco natáhl. A chtěl jsem dneska trošku víc si přispat. Ale nemohl jsem se dostatečně uvelebit. A díky blinkáři jsem aspoň chvilku spal tvrdým spánkem. Takže, cože jsi to chtěl, hrobaři? Jenom zjišťuji, jestli je všechno v pořádku. Jestli já jsem v pořádku? Samozřejmě, přátelé to čas od času dělají. No tak v tom případě, jak se máš ty? No, nemůžu si stěžovat, astrologu. Asi už bych měl jít. Ano, samozřejmě. Bylo to skvělé tě zase vidět. Představ si, přátelé. OK. Tak to jsme si promluvili s tímhle. Dobrá. Problém teďka nastává ovšem. Ne, jo, příští den. Pozítří je tady slečna půvabná. OK, tak to dobrá, to bychom teoreticky mohli počkat. Mrtvola, ajajaj. Máme tady... Nemáme tady, šajt, takže musíme domů. A do márnice. Ta mrtvola už bude asi jetá trošku. No, přejevším ji vezmeme na orgány. No jo, ta už je ta 91, tam už bude zelená lepka. No jo. A jo. No není, počkej ještě, dobrá. Tak ale můžeme z ní vzít úlomek asi? Asi jo, protože já potřebuji vylepšit všechny orgány. Nebo nepotřebuju. Zřejmě, ale... Uděláme to, když můžeme. What? Oh, já mám plno. Oh no. Shit. Já jsem teďka tady zpracovával spoustu mrtvol. A... Není to kam dávat. Plno tu je věcí. Tak jo. Šuptám s tím. No i za takovouhle poškozenou
duši dostanu 7 úlomků, tak to je fajn. Tohle uklidíme. Počkej. Aha, já mám tady tenhle bordel sebou zbytečně. Kde je sůl? Tady je sůl. Tohle sem. Dobrá. OK. Tak jo, tělo vezmeme. A ono nevypadá tak hrozně, ale stejně ho asi... Uvidíme, co má za orgány. 5 bílejch, to není špatný. Nemá dobrý orgány, tak nic. Když ho napíchneme, tak bude mít 7. A tohle je 8-9. To by šlo, teoreticky. To by šlo. Tak a z vás tady vytáhnu ještě tohle z toho. Krev a tuk. Pádem máme... Co to je? 10. Jo, to jde. To není špatný, ale já potřebuji odezdat někam tady ten bordel tady. Máme spousta... tady je volno. Yes. Dobrá. Krev ještě tady, myslím, že tady se dává krev, tady se dává krev. Tak dobrá, takže takhle. To se tam dává, tohle vezmeme. A odneseme to. No a příští den je mše, ok, tak to nic. Tam pak je slečna půvabná. Tak za to bychom se mohli zastavit. Slečna půvabná jistě už bude čekat u mrtvé kobily, tak dáme teleport. Dobrá. A je tady. Šlešna půvabná. Přesvědčit jí, aby si zatancovala s Jurikem. Dobrá. A zlatíčko, jak ti můžu pomoci? Slečno půvabná, rád bych se vás zeptal. Ano, co pro tebe můžu udělat, hrobaři? Není dneska tak krásný den. Chtěl jsem navrhnout způsob, jak byste si mohla rozšířit své schopnosti vystupovací. A jak? Vím, nebo znám někoho, kdo umí, kdo učí tanec, takže by vás mohl naučit, jak se pohybovat po jevišti mnohem půvabněji a ledněji. A víš ty co? To zní zajímavě. Vždycky jsem si přála, aby lidé ode mě nemohli otrhnout své oči z mé krásy. A doufám, hrobaři... Ježiš, mrtvola do toho ještě teďka. Že ten zkušený tanečník je mezi tvými známými. To samozřejmě, je to dobrý přítel, je to můj dobrý přítel z města. A je taky docela pěkný. A velmi dobrý tanečník. Zdravím, má půvabná dámo, jmenuji se Jurik. O, zdravíčko. No, nech toho, nejsem tak půvabná. Jsem mistr smyslného tance. Dovolíte? Oh, wow, tancujou. Takže takhle, ano. Takhle hezky. Takhle, ano. Mamentka. Úžasné. Úžasné. Počkej, ale od astrologa jsme nic nedostali. O, to bylo úžasné. Děkuji ti za lekci. Tolik jsem se naučila. Vždy k vašim službám, slečno půvabná. No, počkej, dostali jsme od astrologa něco? Raz, dva, tři, čtyři. Ne? Nedostali. Protože bychom měli 5. Ano. Wrath, gluttony, lust, pride. Ano. Tak počkej, co s tím ale astrologem? Možná astrolog není ten správný. A nebo za ním musíme chodit častěji. Možná za ním musíme chodit znova. Takže to jako chceš říct, že budu zase týden čekat na astrologa. To je docela pravděpodobný. Zkusíme zajít za Jurikem a uvidíme, vezmeme to pod zemím asi tady nebudu. Ježíš, vlastně já musím dolů, sakra.
To už je lepší se teleportovat domů. To už je rychlejší. Čekaj, já zkusím za ním zajít, jestli náhodou nemá nějaký. Jo, protože my jsme astrologa nepřesvědčili o... A mrtvola tady je, do prkínka. Mrtvolo, na tebe dlabu. Nebo... Wait, what? To je pěkně hnusná mrtvola. Ty půjdeš do pece. Čekaj, jak to extrahujeme? Já půjdem se zeptat Judika, jestli... Náhodou se z plány nezměnili, ale předpokládám, že asi ne. No počkej, ale astrolog je co? Astrolog je to sluníčko, což je tady vlevo. A vlevo je... kůže. Což měl být ale spíš... půvab. Kůže, jako... kůže jako lenost asi. Líná kůže. Ne, to je fakt. OK. Tak nic. Dobrá. Tak jo. To je tak a půjdeme za Jurikem. Hele, Juriku... Ne. OK, tak pravděpodobně toho astrologa bude muset ještě pořešit. To pořešíme příště. Příště pořešíme taky hada. Ten nás čeká tady. Had zelený. Astrolog modrý, takže to bude aspoň takhle víc věcí naraz. A pak to celý asi dokončíme, nebo minimálně odevzdáme všechny ty úlomky. Hotový snad už. Doufejme a jo, tady se nám dělá ta chaotická roztok na ten zlatý elixír a bude pod LCčku, je možný, že příští epizoda poslední, nevím, nebo minimálně třeba předposlední, jo, každopádně z téhle epizody je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl z hry Graveyard Keeper z nové DLC Better Safe Soul a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.